Ahoj, já jsem Michal Škop a jsem autorem volební kalkulačky. Dneska vám chci říct pár slov k tomu, jak se volí do zastupitelstva kraje, do takového krajského parlamentu. Zastupitelstvo má podle velikosti kraje mezi 45 a 65 lidma. Krajská vláda se nazývá krajská rada a radní už nevolíme přímo, ale zastupitelé si je zvolí mezi sebou. Ani šéfa kraje, hejtmana, na rozdíl třeba od Slovenska, nevolíme přímo, ale opět ho volí zastupitelé. Takže v mnoha případech vládne ten, kdo se umí nejlépe po volbách dohodnout s ostatními. Hlasování je dost jednoduché. Vybrat si můžeme jen jednu stranu z těch, které v našem kraji kandidují. V rámci vybrané strany můžeme dát preferenční hlasy a snažit se posunout naše favority dopředu a taky protlačit do zastupitelstva. Nicméně v podstatě není možnost v krajích někoho neoblíbeného vykroužkovat z předního místa pryč. Pokud vám hodně vadí někdo z prvních míst kandidátky, volte raději jinou stranu. Jak vidíte, podařilo se nám posunout Tondu Blaníka na první místo. Můžeme zakroužkovat maximálně 4 lidi. Na přeskočení ale kandidát potřebuje 5% hlasů dané strany a to prostě získávají maximálně 1-2 kandidáti. V krajských volbách chodí volit zhruba jenom jeden člověk ze 3, takže váš hlas má docela velkou váhu. Pár tisíc hlasů může stranu protlačit do zastupitelstva, pár set kroužků kandidáta ze zadních pozic dopředu. Takže doufám, že se uvidíme u voleb. A koho vybrat, s tím vám pomůže volební kalkulačka. Letos se fakt povedla.